Tak to řadí, dobře? Jo, je to no. A když to nejde, tak to vyšlapuješ taky? Tady se mi to nestalo ještě. Co ti nestalo? Protože ona je. Kolikrát to vyšlapuješ? Protože já jsem třeba zkoušel, jednou, dvakrát, říkám, tak jsem to vzdal, říkám, dvakrát, třikrát nejde, tak Tady stačí to. Jsem to na té 18, 55, 18, tam to blblo. Ale tam mi stačilo, já nevím, 5x, 6x třeba. Ale víš co, tady to má tu nádobku. Jak se tady zavíráš tu? Zastávka ve zmatení. Příští zastávka.
tenku nekupoval. Jede tam něco do šárky dolů. A tam... Vypadni ty vole. To je vrchol idiotismu. To je vrchol idiotismu. To je